Rád bych vám ukázal, jak si připravíme ragu z divočáka. Co na to potřebujeme? No všechno to, co mám tady na stole, já vám to postupně budu říkat. A začneme hned, protože to je recept, který si trochu času vezme, tak abych moc nemluvil, ale spíš vařil. Rozehřeju si tady tu hlubokou pánev nebo kastrol. Začneme tím, že si orestujeme zeleninu. Ono by se dalo říct, že lepší je začít tě masem, jenže jak kdybych tam dal to maso, tak ono potom pustí šťávu a už potom by se mi nikdy nepodařilo hezky zarestovat tu zeleninu a to bych určitě nechtěl. Mezi tím, co se restuje ta zelenina, tak můžu využít ten čas a připravím si tady svazeček koření, zabalím do gázy divoké koření, aby mi tam potom neplavalo. Není to až takový problém u bobkového listu, ten se docela dobře vyndává, ale kuličkový pepř třeba, tam by to mohl být takový nepříjemný zážitek, když ho potom rozkousneme a nečekáme to. Něco podobného, jako děláme třeba, když se vaří svíčková. Už je trochu zarestovaná. Přidám šalotku. Teďko si stáhnu tady ještě bylinky. Mám tady rozmarín a tymián. Svážu taky tak. Když mi tam opadají ty lístky, tak se nic neděje. Ovšem, nechtěl bych tam mít ty tuhý větve. To by pro konzumenta mohlo být nepříjemný. A teďko přidám namletou krkovici z divočáka. Ta krkovice je asi nejlepší maso na to, ale v podstatě se dá říct, že se dá použít jakýkoliv ořez, nemyslím tím šlachy, ale myslím ořez z masa, takže můžeme zužitkovat maso, které bychom nepoužili třeba na guláš. Teďko je docela dobrá fáze na toto osolit. Můžeme přidat i trošku mletého pepře. A maso orestujeme tak dlouho, než se nám celé orestuje a v podstatě ono se potom rozpadne na kousky. Maso máme zarestované, přidáme sekaná olupaná rajčata. Parádička. Už to tady začíná vonět. Já už tam teďko tady v té fázi přidám to koření a bylinky, ať se nám to hezky vyvaří. Jak jsem říkal, ty bylinky mohl bych to klidně i posekat, ale takhle mi to přijde lepší, oni tam opadají ty lístky, takže to tam potom v tom jídle na konci toho najdeme. Kence se mi to takhle provaří, podleju červeným vínem. To je samozřejmě něco, co si velice, velice dobře rozumí, zvěřina a červené víno. A teďko to nechám takových 5 minut provářet. Tak, rajčata i víno už se nám tady zredukovaly zhruba na půlku a já teďko podliju silným vývarem. Je to v podstatě omáčka demiglas. Úplně ideálně samozřejmě připravená z kostí té zvěřiny. Kdybyste nevěděli, jak si připravit demiglas, tak se podívejte na trik naší kulinářské akademie. Teďko už v podstatě zbývá akorát za občasného míchání a kontrolování udusit do měka. Což podle toho masa může trvat hodinu. Průběžně kontroluju, ochutnávám, ale v každém případě, než začneme to ragu používat, servírovat, tak by to maso mělo být úplně měkké. Čas uplynul. Ragu máme vařené, je to prostě paráda, krásná. Tady si teď rozehřívám pánvičku na lišky, protože bych to celý rád dokončil houbama. Asi úplně ze všeho nejideálnější jsou hříbky. Nicméně, prostě příroda si nedá poručit, hříbky nerostou, rostou lišky, takže použijeme ty. Zaplať pámu, že to tak je, že jsou houby jenom když je najdeme v lese, a ne jako všechno ostatní, že můžeme objednat z celého světa všechny nějaké možné suroviny, prostě to tak nejde, houby řekly ne. Budou lišky, nevadí, je to taky fantastická houba. Na česneku, na olivovém oleji orestuju lišky, přidám tady špičky rozmarínu, to jsou takový ty měkonký, takže tam nevadí, že zůstanou v tom jídle. Osolím, opepřím. Tak tady mám předvařené těstoviny. Hotový ragu přidám k těstovinám. A necháme to ještě krátce probublat. Krátce se nám to provaří a tady jenom seknu petrželku, velice nahrubo. Přidám k těstovinám, hezky se to spojilo. Tak, a celý to teďko odservíruju do jedné velké mísy, kterou dám doprostřed stolu. Lišky, ono to barevně trošičku splyne, ale to neznamená, že tam nejsou. Přece jenom protože je to jídlo inspirované Itálií, tak na konci můžeme dát i trochu sýra, ať už grany nebo parmigiana. A máme hotovo. Nevím jak vy, ale já se na to strašně moc těším. Je to rozhodně jedno z mých nejoblíbenějších jídel. Krásná podzimní nebo zimní variace na těstoviny s houbama. Já vám děkuju za pozornost. Kdyby vás cokoliv zajímalo, dejte vědět, my to pro vás natočíme a přeju vám hlavně dobrou chuť.